Čau, tady nový video z Rakouska. Jdeme si udělat bit tour. Tady takhle spíme. Tady máme židlu, tak, tak, tak. Tady máme postele. Tady máme záchod. Tady máme takhle dveře dvoje. Potom jdeme. Sem. Tady spí moje rodiče. Další záchod. Předsíň. Kuchyňka. Maminka a Jasminka. A obývák. A ještě bych chtěl říct, že tenhle apartmán tak má 4 hvězdičky. Takže v takhle dobrým apartmánu, je to tady strašně velké, jsem ještě nikdy nebyl. Takže to je asi konec videa a doufám, že se vám tohle video líbilo. Zapomeňte dát tady like a odběr a uvidíme se u dalšího videa. Čau.